papež František promluvil k mladým lidem na mezináboženském setkání. Všechna náboženství jsou cestou k Bohu, protože každé náboženství je cestou k Bohu. Už je to tady. Poselství posledních dnů není následovat Krista, je to odstranit Krista ne tím, že ho odmítá, ale tím, že ho mísí s každým jiným Bohem. Lidi, neposlouchejte Boha nebo papeže, naslouchejte svým vlastním pocitům. Nyní jsme svědky vzestupu nového světonázoru či nové ideologie, kterou můžeme nazvat datalismem, protože věří, že autorita nakonec vychází z dat. A dataismus přesouvá autoritu zpět do cloudu Google, do cloudu Microsoft. Poslechněte si tu aroganci. Nejde jen o nevíru. To je duch Antikrista. Nepopření, nepopírání Boha, ale jeho nahrazení. Člověk se stává Bohem, morálka se stává lidským výtvorem, uctívání se stává uctíváním sebe sama, zabaleným do intelektuálního jazyka. Ve světě právě teď dochází k posunu duchovnímu, kulturnímu, k posunu v chápání pravdy, morálky, jednoty a dokonce i samotného Boha. A co dělá tento posun tak nebezpečným, je to, že není hlasitý, není násilný, není chaotický, nepřichází oděný v temnotě. Přichází zabalen do jazyka ctnosti, prezentuje se jemnými slovy jako láska, soucit, jednota, rovnost, mír a pokrok. Zdá se, že je jemná, krásná, neškodná, dokonce spravedlivá, ale pod povrchem se skrývá nové vymezení všeho, co Bůh řekl. Skrývá se tam nová definice všeho, co Bůh řekl. Svět se odvrací od boží představy. To je svět, který si Boha přetváří k obrazu svému. Lidstvo již neodmítá pojem víry. Je to budování víry, která se sklání před lidskou touhou místo před boží autoritou. Víry, která nevyžaduje pokání, poslušnost ani odevzdání se. Víry, v níž Bůh existuje proto, aby schvaloval vůli člověka, místo by člověk existoval proto, aby se odevzdal boží vůli. A je to přesně to, před čím kniha Zjevení varuje, že se stane v posledních dnech. Bible nám říká, že přijde doba, kdy se svět nesjednotí pouze politicky nebo ekonomicky, ale také duchovně. Lidstvo se shromáždí pod jedním systémem víry, jednou morální filozofií, jedním chápáním toho, kdo Bůh je a kdo není. Zjevení neodhaluje pouze příchod Antikrista. Odhaluje systém, který připravuje svět na jeho uctívání. Svět rychle směřuje k jednotné duchovní identitě, globální víře, společnému systému víry. A dnes sledujeme, jak tento systém vzniká před našima očima. Příběh začíná dlouho před posledními dny, dlouho před velkým soužením, dlouho před Antikristem a falešným prorokem. Začíná jedinou otázkou v srdci anděla. Proč by měl být uctíván Bůh a ne já? Izáš 14 nám vypráví příběh Lucifera. Kdysi byl nazýván jitřenkou, zářivou hvězdou. Byl krásný, zářivý, plný slávy a cílevědomosti. Stál poblíž trůnu. Bylo mu svěřeno světlo, zvuk, krása a odlesk boží nádhery. Ale krása bez pokory se stává zkažeností. Čest bez odevzdání se stává pýchou a pýcha je rodištěm vzpoury. Lucifer se podíval na slávu, která patřila Bohu a zatoužil po ní. Řekl, nebudu sloužit Bohu, nebudu milovat Boha, ale nahradím Boha. Satanova vzpoura nebyla proti boží moci, protože věděl, že všemohoucího nemůže nikdy svrhnout. Jeho vzpoura byla proti božímu uctívání. Chtěl to, co patřilo jen Bohu, obdiv stvoření. Proto se Satan nikdy nezajímal o ateismus. Nepotřebuje, aby lidé přestali věřit v Boha. Potřebuje pouze, aby věřili v Boha, který není pravým Bohem.
Potřebuje pouze přesměrovat uctívání, protože uctívání přináší oddanost. Uctívání přináší věrnost. Uctívání odevzdává srdce. Satanův cíl byl vždy stejný. Získat uctívání, které náleží pouze Bohu, již od Edenu k Babylonu a až do posledních dnů. Příběh se nezměnil, pouze prezentace se změnila. V Genesis 11 se lidstvo shromáždilo u babylonské věže a řeklo si něco velmi objevného. Neřekli uctívejme Boha. Říkali, udělejme si jméno, svět sjednocený bez Boha. A tak je Bůh rozptýlil. Zjevení nám však říká, že se opět shromáždí. Zjevení nazývá toto poslední shromáždění Babylonem velikým nejen městem, ale duchovním systémem oživením dávné vzpoury. Zjevení 13 odhaluje dvě mocné postavy. Šelma jako globální politický vůdce. Falešný prorok jako globální duchovní vůdce. Zatímco šelma ovládá vlády, falešný prorok ovládá srdce. Falešný prorok nepřichází s násilím nebo nenávistí vůči náboženství. Přichází s jednotou. Jednotou mezi náboženstvími, mezi vírami. Jednotou mezi duchovními cestami, mezi morálními hodnotami. Jeho poselství bude znít takto. Odložme naše rozdíly stranou. Přestaňme se dohadovat o doktríně, o učení. Soustřeďme se na lásku. Stejně všichni uctíváme stejného Boha. Zní vám to povědomě? Protože už je tady. Podívejte se na jazyk dnešního světa. Pravda je osobní. Věřte tomu, co vám připadá správné. Duchovno je důležitější než náboženství. Všechna náboženství učí stejné morální lekce. Všechny cesty vedou k Bohu. Tento svět neodmítá náboženství. Jedná se o náboženství, které mění svět, neodstraňuje Boha, ale nově ho definuje. Nepopírá Ježíše, ale ponižuje ho. Neodporuje křesťanství, ale mísí se s ním. Pokud Satan nedokáže církev zničit, pokusí se ji sloučit v něco, co se už Kristu nepodobá. Zjevení 13, verš 12 říká o falešném prorokovi. Ten způsobí, že se země a ti, kdo na ní přebývají, budou klanět první šelmě. Všimněte si slova způsobí. To není volitelné nebo doporučeno. To je vynucováno. Všimněte si však, jakým způsobem dochází k prosazování. Nezačíná to zákony. Začíná to přesvědčením. Před cejchem šelmy přichází mysl šelmy. Před fyzickým znamením přichází duchovní dohoda. Než svět přijme cejch, musí nejprve přijmout poselství. A poselství je jednoduché. Neexistuje pouze jedna cesta k Bohu. Ježíš řekl u Jana 14, verš 6. Já jsem ta cesta, pravda a život. Nikdo nepřichází k Otci jinak než skrze mne. Nejedna z cest, ale cesta. A to je jediné tvrzení, které globální náboženství nemůže tolerovat, protože jednota bez Krista vyžaduje odstranění Kristovy výjimečnosti. Ano, svět bude mluvit o Ježíši. Budou oslavovat jeho učení, budou chválit jeho laskavost, budou citovat jeho lásku, ale odmítnou jeho panství, odmítnou jeho svatost, odmítnou jeho autoritu jako jediného spasitele. Chtějí Krista, který utěšuje jejich city, ne Krista, který je konfrontuje s jejich hříchy. Chtějí Krista, který potvrzuje každou cestu, a ne Krista, který se prohlašuje za jedinou cestu. Chtějí Krista, který říká, buď sám sebou, a ne Krista, který říká, zapři sám sebe, vezmi svůj kříž a následuj mě. Svět Ježíšovo jméno neodmítne. Odmítnou jeho přirozenost, protože svět miluje myšlenky Ježíše, jen dokud jim nevládne. Chtějí jeho soucit, ale ne jeho přikázání. Jeho požehnání, ale ne jeho hranice. Jeho útěchu, ale ne jeho usvědčení. Chtějí zachránce, který zachraňuje, ne pána, který vládne.
Ale Ježíš, který nevládne, není Ježíš z písma. Ježíš, který nevyzývá k pokání, není Ježíš, který zemřel na kříži. Ježíš, který nekonfrontuje hřích, není beránek, který snímá hříchy světa. Globální náboženství bude hlásat Ježíše bez kříže, víru bez odevzdání, nebe bez svatosti. Ale evangelium se nezměnilo a nikdy se nezmění. Vidíme, jak se tato změna odehrává v reálném čase. Mezicírkevní setkání, kde se představitelé různých náboženství společně modlí k Bohu, kterého nikdo nedefinuje, k Bohu bez jména, bez tváře, bez smlouvy, bez svatosti. K Bohu, který je utvářen tak, aby vyhovoval přáním každého, což znamená, že se nikomu nezodpovídá a ničemu nevládne. Konference prohlašující, že náboženská doktrína rozděluje lidi a musí být minimalizována. Říká, že učení je rigidní, že je zastaralé a škodlivé. Bez doktríny není pravdy, bez pravdy není evangelia a bez evangelia není spásy. Globální organizace vyzývají k vytvoření společného duchovního základu napříč národy. Tvrdí, že chtějí jednotu, ale jednota bez Krista je jen kolektivní vzpoura. Je to lidstvo, které se opět shromažďuje u babylonské věže, ale tentokrát s mikrofony, tribunami a globálním vlivem. Dokonce i některé církve dnes učí. Bůh přijímá všechny životní styly. Peklo neexistuje. Na doktríně nezáleží. Bible prý musí být pro moderní dobu nově interpretována. Ne proto, že by se změnil Bůh, ale proto, že se změnila kultura. A místo toho, aby volali svět pokání, mnozí nyní volají církev k kapitulaci. To není nahodilé, to není náhoda. Tak se utváří jediná světová víra. Bude mít mírný tón, inkluzivní jazyk, duchovní vzhled, globální dosah a bude zcela protichůdná evangeliu. Bible varuje v prvním listu Timoteovi 4, verš 1. V posledních dnech někteří odpadnou od víry a dají na svůdné duchy a učení démonů. Nenaučení ateistů, nenaučení sekularismu. Ale učení démonů. Démoni neučí nevíře, učí falešné víře, protože lži, které vypadají jako pravda, jsou nejnebezpečnější ze všech lží. Mnoho křesťanů propadne tomuto globálnímu náboženství. Ne proto, že by odmítali Boha, ale proto, že chtějí verzi Boha, která od nich nevyžaduje pokání. Chtějí spásu bez odevzdání, nebe bez svatosti, víru bez poslušnosti, požehnání bez oběti. Bez pokání není spasení. Není víry bez poslušnosti, není křesťanství bez Krista jako Pána. A právě tady mnozí narazí, protože globální náboženství bude nabízet víru, která nic nestojí. Víru, která se nepostaví hříchu. Víru, která nevyžaduje změnu. Víru, díky níž se cítíte dobře, ale která nemůže zachránit vaši duši. Kristova cesta je úzká a půjdou po ní jen ti, kdo jsou ochotni zemřít sami sobě. Pro ty, kteří skutečně věří, existuje vzkříšení, existuje život, existuje sláva, existuje Kristus. Proto mnozí odpadnou. Ne proto, že pronásledování je obtížné, ale proto, že kompromis je snadný. V posledních dnech není největší hrozbou pro křesťanství utrpení, ale svádění. Nepřítel nepřijde s mečem u tvého hrdla. Přijde s útěchou. Přijde s přijetím. Přijde s verzí křesťanství, která nevyžaduje kříž. Víra, která nic nepožaduje, přiláká mnoho lidí. Ale víra, která nikoho nedokáže změnit, nikoho nezachrání. Nejnebezpečnější není lež, která Boha popírá, ale lež, která ho nově definuje. Neříká, že neexistuje žádný spasitel. Říká, že nepotřebujete spasení. Neříká, že neexistuje žádný hřích. Říká, že hřích je prostě to, co jsi. Neříká, že není třeba nic měnit.
Říká, že Bůh by po vás nikdy nechtěl, abyste něco opustili. A miliony lidí ho budou následovat, protože cítí lásku, soucit a přijetí. Pravda se však neměří podle toho, jak ji cítíte. Pravda se měří Božím slovem. Svádění posledních dnů nebude zřejmé. Bude to znít duchovně, moudře, laskavě. Ale cokoliv, co vás odvádí od pokání, cokoliv, co odstraňuje autoritu písma, cokoliv, co přetváří Ježíše v něco pohodlného a neškodného, není evangelium, je to podvod. Co tedy musíme udělat? Musíme se zakotvit v Božím slově. Ne v emocích, ne v trendech, ne v tom, co nám připadá milé. Ne v tom, co zní tolerantně. Bible není jen pravdou, je měřítkem veškeré pravdy. Zkoušejte každé poselství, zkoušejte každé hnutí, zkoušejte každého ducha. Ne podle toho, jak se cítíte, ale podle toho, zda odpovídá písmu. Protože klam nevstupuje nejprve do mysli, ale vstupuje skrze touhu. Chraňte si své srdce. Ve Zjevení 3, verš 11 se píše: Drž se toho, co máš, aby ti nikdo nemohl vzít korunu. Teď není čas povolit sevření. Teď je čas posílit svůj stisk. Svět se mění. Národy uzavírají aliance, náboženství se spojují, systémy víry se prolínají, kdysi jasné hranice se nyní stírají. Světové náboženství se vzmáhá, ale Boží království se neotřásá. Kristus je stále na trůnu. Beránek stále králuje. Kříž stále vítězí, nebe je stále neporažené a každé koleno se skloní, každý jazyk vyzná, že Ježíš je Pán. Každý národ se zachvěje, každé falešné náboženství padne, každý démon uteče. Každá mocnost se podřídí. Ježíš Kristus je Pánem nyní i na věky. Proto si dnes vyberte, komu budete sloužit, protože neutralita už nepřipadá v úvahu. Mlčení se stane souhlasem, kompromis se stane kapitulací. Svět ti nabídne přijetí, pokud se vzdáš pravdy a odloučení. Ale vydržte, stůjte pevně, věřte. Zůstaňte věrní, protože úzká cesta stále vede domů. Věrní dostanou korunu, beránek se vrátí ve slávě a ti, kteří vytrvají až do konce, budou spaseni. Amen.